sekvencí. Dostáváme i kapitole molekulární evoluce. Budeme si říkat něco o různých molekulárních znacích, o mechanismech šíření, případně o fixace. S tím souvisí problematika molekulární vody a nakonec si povíme něco o molekulární polymorfismu. Takže jak poznáme druhy molekulárních znaků, připomínám, že znak je nějaká vlastnost, která se v populaci vyskytuje alespoň nebo v populaci, ať už populaci druhů, anebo prostě nějakým třeba taxonu, vyskytuje aspoň ve dvou základních formách. No a ty molekulární znaky, tak ty můžou mít buď to charakter nějakých bodových mutací, že v určitým místě sekvence může být ten nukleotyp nebo jiný nukleotyp. A já jsem zapomněl kolegovi, že to zapnu. No. Případně může v daném místě být inzerce nebo delece. Další možnost jsou řetězcové mutace. Opět v podstatě řetězcová mutace je delece a inzerce, kdy teda ten počet nukleotidů vydeletovaný nebo vyinzertovaný je větší než jedna v tom daném místě. Jakmile je větší než jedna, tak se samozřejmě objevuje i možnost, že tam bude inverzi, to znamená, že se ten úsek vystřihne a do toho samého místa teda opačným, s opačnou polaritou. Transpozice je, že se přenese někam jinam. Dalším typem vlastně takových molekulárních mutací jsou genové změny. Opravdu, že zmizí třeba celý jeden gen. Ono nám zase podobá se to deleci, ani inzerci, že tam přibyde, ale rozdíl je v tom, jakými technikami se jako takovýhle znaky zjišťují nebo prostě měří. Ty typické genové změny, zmizení genů se v podstatě řeší pomocí nebo monitoruje pomocí toho, co je kódovaný v tom davě. No a nejčastěji pořád ještě nejvíc dat je vlastně nazbíraný pomocí alozimové analýzy, kdy se teda studuje, že chybí třeba určitá forma daného enzymu, takzvaný alozim. Alozim, když to je v jiným, když je alozim je enzym, který dva alozimy se neliší specifitou, ale můžou se lišit sekvencí. A když se jedná o alozim, tak jsou ve stejným, tak jsou kódovaný ve stejným lokusu, proto alo je alelická forma. A když jsou je to enzym se stejnou aktivitou, stejnou specifitou, ale jinou sekvencí, tím pádem třeba i jinou pohyblivostí v elektroforéze a sedí to v jiném lokusu, ty dvě formy, každá sedí v jiném lokusu, tak pak mluvíme o izozimu. V obojí se vlastně studuje stejnou technikou, pravidla nějakou alozimovou elektroforézou, ale jinak se interpretují ty data. Prostě ty data z alozimové analýzy se s nás interpretují a dají se s tím dělat jiný věci, které nejdou dělat, když dělám jenom izozimovou analýzu. No, to třeba poznám, že izozimu něco takového moc dělat nejde.
další kategorií takovýchhle změn molekulárních znaků jsou chromozomové mutace. Samozřejmě je to otázka, jestli teda ještě chromozom považovat za molekulu, ale zase ty způsoby, jak se data potom vyhodnocují, tak se blíží k tomu, jakým se vyhodnocují molekulární data, mechanizmy, jak se šíří chromozomové změny, jsou taky velmi podobné těm mechanismům, mocí kterých se šíří ostatní molekulární změny, takže se tam zpravidla takhle počítají. Samozřejmě ta nejdrastičtější změna je genová změna na třeba polypolymerizaci. Proč má cenu si povídat o těchto těch molekulárních znacích a proč má cenu tomu věnovat vlastně kapitolu tady velký funkční biologii? No, důvody jsou dva. Jeden je takový mechanický v zásadě. Naprostá většina evolučních změn, ke kterým druhu dochází, jsou právě ty změny na molekulární úrovni, změny v sekvenci. Prostě jinak už se na fenotyp obvykle neprojeví, nebo velká část z nich se fenotypově nijak neprojeví, ale když máme třeba sekvenátor, tak můžeme jako je najít. No, takže kvantitativně jsou to vlastně nejvýznamnější změny. Kvalitativně ne, protože samozřejmě nás spíš zajímají potom ty adaptivní změny, které vidíme až na tom, na té fenotypové. No a druhý důvod, proč je dobrý vědět něco o zákonitostech jako těch molekulárních změn, tak to je to, že se dají využít k rekonstrukci, jejich znalost se dá využít k rekonstrukci kladogenéze, což je samozřejmě důležitý aspekt evoluce. Víte, že tam je anagenéze a kladogenéze. Anagenéze to jsou ty změny ve fenotypu. Kladogenéze je to, jak se odvětvují od sebe ty jednotlivý vývojový věci. No a to odvětvování se studuje dost špatně, protože nemáme stroj času. Něco se dá najít samozřejmě jako paleontologický záznam, ale velmi špatně. Ale zpětně se dá kladogenéze zrekonstruovat na základě molekulární změny. Prostě máme určitý druhy, koukneme se, který molekulární znaky sdílejí a který se naopak liší, tak to můžeme využít k tomu, aby jsme pochopili, kudy šla evoluce. Samozřejmě ne všechny molekulární znaky se takhle využít dají, ale velká skupina ano. Jo, to jsou zejména ty, které jsou selektivně neutrální, efektivně neutrální, a to je vlastně převážná, zdá se, že je to převážná většina. Tak, my se teď budeme v této přednášce zabývat, když budeme mluvit o molekulárních znacích a nebudu to nějak dál upřesňovat, tak se bude jednat v podstatě o ty bodové mutace. Protože to jsou nejtypičtější reprezentanti vlastně těch molekulárních znaků. Tam platí všechno to, co jsme si říkali, nebo si budeme říkat. Ty ostatní typy znaků už zase tak prostě typickými zástupci nejsou. No, když prostě začneme mluvit třeba o chromozomálních mutacích, tak tam už jako to tak úplně neplatí to, co si budeme říkat. Jo, takže když molekulární znaky, tak si to budeme říkat, vysvětlovat na příkladu těch úplně nejtypičtějších, znamená těch bodových mutací. Tyhle ty znaky jsou taky extrémně výhodný právě pro rekonstrukci té kladogeneze, ty bodové mutace. Protože naprostá drtivá většina z nich je selekčně neutrální. Neplatí to samozřejmě 100%, některá bodová mutace může být zatraceně velký
důsledek na fitness třeba toho jedince, a to i třeba kódová mutace v místě, kde vůbec není kódovaný nějaký protein, ale to jsou spíš výjimky. Naprostá většina je selekčně neutrální a to je právě strašně prima, protože to nám umožňuje rekonstruovat tu kladogenezi. Nepletve se nám u toho ta selekce, která jinak, když bychom vzali znaky, které by nebyly selekčně neutrální, tak to, že by nějaký dva druhy sdílely velký počet znaků, tak to by ještě neznamenalo, že jsou příbuzní. Protože by to mohlo být daný tím, že žijou v podobném prostředí, jsou vystaveni podobným selekčním tlakům a proto se u nich fixovaly ty též znaky. No, ale když my si vybereme ty selekčně neutrální a budeme mít dva druhy, které budou sdílet velký počet těch bodových mutací, tak je pravděpodobný, že měli nedávno společného předka. Zatímco když budeme mít třetí druh, který bude sdílet nejméně s nima, tak ten se odvětvil někdy mnohem dřív. Tak, důležitý pojem, který budeme potřebovat, když se zabýváme molekulárními znaky, je substituční rychlost. Pozor, substituční rychlost si lidi velmi rádi pletou s mutační rychlost. Ta mutační rychlost, ta se označí, a je to počet mutací na kopii genu za generaci. Substituční rychlost je něco jiného, označujeme ji většinou K. Tady to mám označený velký K, ale dost často se setkáte s malým K. A je to počet mutací fixovaných v populaci za generaci. Fixovaných. To znamená ty, kteří dosáhnou 100% výskytu v té dané populaci. No, fixovaná mutace je ta, kterou už nesou všichni. No a proč se tadyhle ty dvě rychlosti tak snadno pletou, nebo tak často pletou? No, je to daný tím, že když máme mutace, které jsou selečně neutrální, tak jsou si číselně rovny. U se rovná K. No, tak, jak rychle tam vznikají ty mutace, tak se stejnou frekvencí jsou taky fixované. Samozřejmě jiný, ty, které vznikly někde v minulosti. Jo, ale ta rychlost je stejná. Dá se to takhle snadno odvodit, protože počet mutací v daném genu v celé populaci je pochopitelně u diploidního organismu N, počet těch jedinců v populaci, krát U, a krát dvě, protože je to diploidní organismus. No a počet mutací, ta substituční rychlost, to kolik se jich teda bude fixovat za generaci, tak to se musí nutně rovnat počtu mutací, které tam jsou, krát pravděpodobnost fixace jedné mutace. Takže to K se rovná 2M, teda kolik tam vzniká, už máme, teda krát, teď jaká je pravděpodobnost, že se fixuje právě ta jedna mutace, no, 1/2M, protože když máme, prosím vás, ale to se filmuje tam. Já vím, já tady potřebuji projít. Tak prosím vás, příště, když vidíte, že se tady filmuje, choďte jinudy. Sedněte si jinde, je tady spousta lidí. Okay. To neříkám teď vám, ale všem. Thank you.
takže to, když máte dostatečně dostatek času a vidíte, prostě vyberete si prostě za dostatečně dlouhou dobu ze všech těch kopií, které se v daný okamžik v populaci vyskytují, tak tam zůstane jenom jedna. Protože všechny ostatní tu a tam klesne driftem náhodně frekvence té alely na nulu. A pak vymizí, se tam nemůže vrátit. No a když máme dostatek času, tak prostě všechny se dotknou nuly. A jenom ta jedna prostě tam zůstane. Když jsme probírali drift, tak tohle jsme dali, že prostě pravděpodobnost, že ta konkrétní jedna alela se zrovna nafixuje, a když je tam v jedné kopii, tak je to 1/2n, protože prostě každý jedinec má ty dvě nějaký stejný nebo různý alely v tom daném kuse. A v případě, že to čerstvě nově vznikla mutace, tak je tam v jedné kopii a je to teda 1/2n. Kdyby to už byla nějaká mutace, která se tam vyskytuje v nějakým větším zastoupení, tak by to bylo rovný, ta frekvence, by ta pravděpodobnost byla rovná frekvenci té dané alely v populaci. No, takže když si dosadíme 2n u krát 1/2n, tak se nám tam v podstatě skoro všechno vykrátí a vyjde nám k se rovná u a ta substituční rychlost se rovná mutační rychlost. Pro selečně významné mutace to vše platí. Tam ta pravděpodobnost fixace je jiná, tam záleží na selečním koeficientu. Protože samozřejmě mnohem z větší pravděpodobností se fixuje selečně výhodná mutace než selečně nevýhodná. A ta pravděpodobnost fixace je nějakým selečním koeficientu měrná. Tadyhle jsou teda ty mutační rychlosti. Vidíte, že se docela zásadně mezi sebou liší. Když máme třeba savčí jadernou DNA, tak tam je ta rychlost 3 až 5 krát 10 na minus 9 substitucí na nukleotid za rok. Naproti tomu, když se jedná o takovou mutaci, jako je třeba inzerce v mikrosatelitech, to znamená v těch oblastech, kde se mockrát za sebou opakuje nějaký jednoduchý motiv, třeba dinukleotid, AT, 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 tak v takovýchhle místech dochází často chyba při replikaci a tam vznikají ty mutace rychlostí 10 na minus 3 indel, inzerce nebo delece na nukleotid za rok. Což jako je výborný, když máme vlastně v genomu místa, kde k těm změnám dochází pomalu, protože nám to umožňuje rekonstruovat třeba vztahy mezi hodně vzdálenými druhy. A zároveň tam máme místa, kde k těm mutacím dochází takhle strašně často, protože tam nám to umožňuje zase zjišťovat něco o hodně příbuzných druzích. A nebo ale pak se nesnažte procpat kolem té kamery, sedněte si někam jinak. A zároveň tam tyhle ty rychle mutující místa nám umožňují třeba rekonstruovat genealogické vztahy třeba v rámci rodiny, takže jako nám to umožňuje třeba nějaký paterny určovat, kdo, který jedinec je příbuzný komu, kdo je tatínkem tamhle toho a tak dále. Protože
i velmi příbuzní jedinci se budou lišit, když uděláme nějakou, když uděláme několik mikrokusů s těma mikrosatelitama. Protože nejspíš se budou lišit třeba i sourozenci, když udělám třeba pět lokusů, kde jsou ty mikrosatelity. V savčí mitochondrie vidíte, že ta mutační rychlost je zhruba ořád větší než v savčí jaderný DNA. Zase výborný, máme prostě jinak tikající ty molekulární hodiny, zase nám to umožní třeba ty příbuznější, když máme něco vzdálenější, tak to budeme dělat na jaderný DNA, ty příbuzný budeme studovat na mitochondriální DNA. Co je ovšem zajímavé a co se špatně nějak jako vysvětluje, myslím si, že proto neexistuje zatím nějaký solidní, rozumný vysvětlení, rostliny v mitochondrii, ta mutační rychlost je vlastně o dva řády menší než v případě jaderní DNA. To kloudně nevíme, proč to tak je. Zajímavý je, že třeba přestavby, nějaký translokace, telece a tak, dalších úseků, jsou tam zase naopak poměrně častý, ale ty bodové mutace jsou tam vzácné. No a takový viry, ty většinou mutují rychleji než nějaký ty jiný buněční organismy, přičemž RNA viry zase mutují obvykle tak řádově rychleji než DNA viry. Takže ty rychlosti se velice liší, což je pro nás štěstí, když se snažíme využít ty molekulární znaky v rekonstrukci nějakých jako filogenetických vztahů mezi skupinami organismů. I když máme jeden a ten týž gen, tak i tam můžeme najít skupiny opozice, kde k těm mutacím dochází s mnohem větší pravděpodobností a zase skupinu pozic, který zmenší. Tak například existují velký rozdíly ve frekvenci tranzicí a transverzí. Tranzice, když se nukleotid s purinovou bazí nahradí jiným nukleotidem s purinovou bazí, nebo nukleotid s pyriminovou bazí, zase jiným nukleotidem s pyriminovou bazí. Takže ty transverze jsou vlastně jako vzácnější a je menší pravděpodobnost. Ovšem, když se podíváte na, když se třeba srovnáte pod sebe geny několika druhů a kouknete se, jestli se tam liší ve větším počtu tranzicí nebo transverzí, tak zjistíte, že třeba je tam mnohem víc transverz než tranzicí. A přitom pravděpodobnost, asi vás tam tudy ne. Ten důvod, proč je těch transverzí víc, když jsou vzácnější, je ten, že vlastně existuje dvojnásobný počet potenciálních transverzí než tranzicí. Protože když se každá ta pyrimidinová, ten nukleotid s pyrimidinovou bazí se může změnit jedině v jeden, ten opačný nukleotid s tou druhou pyrimidinovou bazí. Ale může se změnit ve dva různý nukleotidy, nebo může být zaměněný za dva různý nukleotidy s purinovou bazí. Napříč těch míst je víc.
Takže zase, když se studují příbuzný organismy, tak je dobře se kouknout, jak je to s těma tranzicema, protože ty tam vznikají rychle. Ale když máme hodně nepříbuzný, tak se třeba tranzice úplně vynechají a ten molekulární filogenetik se kouká jenom na transverze. Jo, tady je to vlastně naznačený. Vidíte, že tranzice na těch možností jsou jenom 4 možnosti, zatímco transverzí je vlastně 8. Potenciálně 8. Takže i když jako jsou vzácnější vlastně ty transverze, tak se jich tam naskromáždí víc za delší čas, protože je to tak možné. No a zatímco tranzice, tohle je takzvaná substituční saturace, což je nepříjemný fenomén. Prostě když máme hodně vzdálený od sebe druhy, tak už ten počet těch záměn, který tam vidíme, vlastně neroste s časem, už je stejné znovu. Jo, protože už je tam maximum a pak už dochází k těm tranzicím ve stejných místech. Tam a naspátek, tam a naspátek. Takže prostě tady krásně vidíme nějakou závislost s dobou odvětvení těch dvou druhů. Čím před větší dobu se odvětvili, tím víc tam najdeme těch tranzicí. Ale po nějaký době, tady teda řekněme po 15 milionech let, už ta závislost je tak plochá, že už se to nedá použít jako molekulární. Naproti tomu, když se budeme koukat na transverze, tak pořád krásně, ještě furt vlastně lineárně nám to tady poroste. Bude jich tam relativně málo, protože, jak jsem říkal, jsou frekvence mnohem menší, ale ta závislost bude pořád ještě lineární. V okamžiku, kdy analyzujeme sekvenci, která kóduje protein, tak je dobrý rozlišovat mutace na synonymní a nesynonymní. Pak ještě teda existuje ta kategorie nonsense, to znamená, kdy teda se změní tripletka, že koduje vlastně stop kodon. Ty synonymní to jsou tak, že se změní triplet v jiný triplet, ale ten jiný triplet díky degenerovanosti kódu, genetického kódu, tak kóduje stejnou aminokyselinu, proto říkáme synonymní. Ty synonymní, o těch se předpokládalo, že jsou selekčně neutrální, delší dobu se to bralo jako automatický. Dneska víme, že tomu tak není, že i ty synonymní mutace můžou být selektovaný, protože velmi často vlastně ten genetický kód je takový zvláštní kód, ono je tam vlastně ve stejném místě zapsaná několikrát informace. Kromě té informace o tom, jak má vypadat ten protein, který se tam přeloží, tak je tam také informace třeba pro aparát pro splicing, v kterých místech se to má sestříhat. Ani to není ještě celý, je tam informace o tom, o potřebná pro regulaci genových exprese. Ta sekundární struktura, nebo spíš už potom terciální struktura té molekuly, třeba té mRNA, tak ta určuje, jak snadno ta konkrétní molekula bude překládaná do proteinu. No, takže sice tam bude stejný triplet, teda jiný triplet a bude kódovat stejnou aminokyselinu, ale v jednom případě ta příslušná mRNA bude silně exprimovaná, a v druhém, i když to byla jenom synonymní mutace, bude málo exprimovaná. Takže obecně se dá říct,
že ty synonymní budou spíš neutrální a ty nesynonymní budou spíš selekčně významný. Ale rozhodně to neplatí 100%. Rozhodně i ty synonymní mutace můžou být předmětem selekce a nemůžeme si říct, že automaticky to je synonymní, tak selekce není. Zase, když studujeme druhy, které jsou hodně příbuzný, kde nám hrozí ten fenomen té substituční saturace, který nám může celou analýzu pokazit, že prostě nám budou připadat dva druhy, že jsou příbuzní a oni budou třeba vzdálený, nebo prostě už vůbec nebude odpovídat, nebude tam žádná korelace mezi příbuzností druhů a podobností, protože jsou si moc blízce příbuzní, tak můžeme najít zase kategorii mutací, pozic na tom v té sekvenci, kde můžeme předpokládat, že ta saturace nebude. Jsou to místa, které se dělí, se mění málo kdy. Prostě je dobrý třeba vytáhnout druhý pozice v triplete. Protože obrovský rozdíl ve frekvenci nebo v riziku synonymní a nesynonymní mutace v první pozici, v třetí pozici a v té druhé. V té druhé tam skoro jakákoliv změna je vlastně nesynonymní. Takže když mám hodně příbuzný druhy, budu se věnovat všem pozicím. Když budu mít druhy, které jsou vzdálené a kde se budu bát, že mi to zkreslí ta saturace substituční, tak se budu věnovat přednostně tím druhým pozicím a ty ostatní třeba úplně vyhodím z toho datasetu. Tohle to jsou takové obecné pravidla, ale existují i speciální pravidla pro jednotlivé prostě typy těch substitucí. Vidíte, že existuje jiná pravděpodobnost, že Ačko se změní na Tčko, než Ačko na Gčko. Jo, vidíte, že ten rozdíl 3,4 versus 12,5. Jo, jsou tady i místa třeba Cčko na Tčko se změní s rychlostí 20,7% těch nukleotidových záměn. Tohle je na reálných genech spočítaný, jak to je. Takže vidíte, že prostě ty pravděpodobnosti nejsou stejné. A zase ty chytrý modely, které počítají třeba dobu od odvětvení, nebo chtějí počítat, jak nejpravděpodobněji se od sebe odvětvovaly organismy v rámci nějakého taxonu, tak tohle všechno mají v sobě zabudované. Takovýhle matice těch změn. A dokážou přesně tím pádem, co nejpřesněji, odhadnout, jak asi ta evoluce v té dané skupině vypadala. Pseudogeny, víte, co jsou pseudogeny? To jsou geny, které ztratily svoji funkci, třeba tam mají nějakou nesmyslnou mutaci, takže tam je nějaký stop kodon a nemůže vzniknout funkční protein. No a tyhle geny jsou ohromně šikovný v okamžiku, když je zajímají. U nich už si můžu být téměř jistý, že ty změny jsou tam selečně neutrální. A taky k ním tam dochází nejčastěji. Taky v těchto úsecích dochází k těm změnám nejčastěji, k substituci pseudogenů. Na DNA můžeme rozlišit velká města, spot, třeba CG, když jde za sebou, nebo TG, tak D
tak to CG se může velmi snadno změnit na TG. Tak ten si to si naventiluje. Tak. Pak snadno dojde k tomu přechodu. Taky to spíš teda u prokaryot, tak když máme dvě Tčka za sebou, tak velmi snadno tam může vzniknout dimer, že se to spojí vlastně dohromady. A to by vadilo při replikaci, takže bakterie má reparační aparát, která to tam, že to tam odbourá a znovu syntetizuje. A přitom právě vznikají chyby. Takže i v takovýchhle místech snadno často vznikají mutace. Zase jsou to ty horká místa. To též palindromy. No, to jsou sekvence, které vlastně z obou stran se čtou stejně. Když máme G, C, C, G, G, C, tak opačný ten je G, C, C, G, G, C, takže z téhle strany to čte stejně, což jako tu bůhku nemusí moc zajímat, ale co jí zajímá, je to, že se to tady může vyboulit a vytvoří to takovou dvojvlásenkovitou strukturu, že bude tohle párovat s tímhle, tohle s tímhle a tohle s tímhle. A to už je zase místo, kde můžou snadno, kde může snadno dojít s nějakým zlacem. No, protože vadí a je to potřeba odbourat a když se to opraví, tak se tam udělá třeba. Tak. Takže to je ten charakter molekulárních znaků, který máme k dispozici. Řekli jsme si teda, k čemu jsou ty molekulární znaky důležitý. A řekli jsme si, jak asi vypadají a že máme k dispozici poměrně dost různých znaků a šikovnej molekulární organizmus to dokáže šikovně využívat, protože se prostě nacájemnější třeba v pravděpodobnosti fixace. Tak a teď, jakými mechanismy se šíří v populaci molekulární znaky a jak se fixují? No, samozřejmě uplatňují se tam tyhle ty čtyři základní mechanismy. Selekce, tahy, evoluční tahy, genetický posun a svezení se, evoluční svezení se. Obvykle se tvrdilo, že zásadním mechanismem je drift, genetický drift. Dneska dál víc lidí si myslí, že ve velkých populacích je asi významnější to svezení se. Ale k tomu se ještě dostane. Začneme už selekce. Jakým způsobem ovlivňuje selekce šíření molekulárních znaků? No samozřejmě, když je nějaký znak selekčně výhodný, tak ta selekce, pozitivní selekce, dokáže výrazně popohnat fixaci toho daného znaku, urychlit fixaci daného znaku. Existenci pozitivní selekce většinou poznáme podle toho, že v daných genech nebo v daných úseku genů převládají nesynonymní mutace nad synonymní mutace. Je vidět, že tam byl nějaký tlak na změnu a těch nesynonymních je tam nějak víc, než by mělo být. Ono se to většinou normuje tak, že se spočítá, nebo přesně řečeno, ten počítačový program spočítá, kolik je tam možných synonymních mutací v tom daném úseku a kolik nesynonymních. A pak se spočítá, kolik se opravdu tam objevilo, fixovalo těch synonymních z toho celkového množství, které mohly. A kolik se tam fixovalo těch nesynonymních z toho celkového množství nesynonymních, které tam byly. Takže kdyby se jednalo o pseudogen,
tak by nehrálo roli vůbec, jestli je synonymní nebo nesynonymní ta mutace. A bylo by to na stejno, bylo by to prostě jedna ku jedný. Jo, když se to přepočte na ten počet těch možností, které tam jsou. Kdyby se to nepřepočetlo, tak může být jakýkoliv číslo. Ale když se bavíme o relativním zastoupení nesynonymních mutací nebo relativním zastoupení synonymních mutací, tak je to vždycky takhle znormovaný na to, kolik z kolik. Prostě jaký procento z toho celkového množství. No je to jasný, proč se tahle ta složitá operace s tím dělá. Prostě, když v nějakém místě by přednostně měli, bylo možný, že tam vznikne víc těch synonymních, tak není divu, že je tam víc. Jo? Čistě, když tam bylo jenom možnost 10 různých nesynonymních a 80 synonymních, tak není divu, že tam bude víc těch synonymů. Takže podle relativního zastoupení synonymních a nesynonymních mutací můžeme zjistit, jestli v daném místě převládá ta pozitivní selekce, selekce na změnu, anebo ta negativní selekce, o které jsme zatím nemluvili, a to je selekce na to zůstat stejné. Jo? Jakákoliv změna bude nejspíš k horšímu a u těch hodně konzervativních genů ta negativní selekce to hlídá a dochází tam k malýmu počtu. Takže kdybychom měli pseudogeny, tak to bude jedna ku jedna, když tam nefunguje selekce. Když je tam pozitivní selekce, selekce na změnu, budou převládat ty nesynonymní, bude tam nečekaně hodně. A když tam bude převládat ta negativní selekce, selekce zůstaň stejnej, jakákoliv změna je horší, tak tam budou převládat ty synonymy nad nesynonymy. Když se podíváme na geny posekvenované geny, tak zjistíme, že na prostý většině z nich převládají, je tam víc těch synonymních mutací, než by odpovídalo náhodě. Takže naprostá většina genů je podřízená většinou ty negativní selekce. Ale existují aspoň dvě skupiny genů, vlastně tři skupiny genů, ale ty dvě se vždycky uvádějí. Dvě skupiny se vždycky uvádějí, kde převládají ty nesynonymy. Jedná se o geny angažované v imunitě, v obraně proti parazitům, a dál geny angažovaný nějak v pohlavním rozmnožování. Další ještě teda čichový receptory, tak tam taky převládají vlastně ty nesynonymní, aspoň v určitý oblasti těch receptorů. Neví se přesně, čemu to je, a je evidentní, že teda o čichu zatím víme strašně málo. Má ještě další funkce, o kterých se moc neví. Ale když se vrátíme k té imunitě a k sexualitě, tak ono to dává smysl. Ta imunita, ty molekuly angažované nějakým způsobem v imunitě, jsou určený k tomu, jsou zúčastněni, angažovaní v zápasu mezi parazitem a hostitelem, v koevolučním zápasu parazita s hostitelem. Takže když parazit vymyslí nějakou lumpárnu, jak se dostat do toho organismu, jak ošidit imunitní systém, tak imunitní systém musí stejně rychle vymyslet nějakou protizbraň, v uvozovkách vymyslet, která vlastně mu zase jako zatrhne tipec. A takhle mezi sebou pořád jako zápasej ten parazit s hostitelem a díky tomu se musí neustále ty molekuly angažované v imunitě měnit. Protože jinak by paraziti přišli na to,
jak se dostat vlastně tomu vlastně tady na kobylku a jak se v něm úspěšně rozmnožovat. Takže tady vidíte třeba frekvenci nesimilních mutací v MHC proteiné. To jsou opravdu ústřední molekuly imunitního systému obratlovců, kam se hrabou nějaké protilátky, nebo to je buněční receptory, prostě zásadní vynález imunity obratlovců jsou MHC proteiny, které vážou v té variabilní oblasti peptidy pocházející buď z těch parazitů, nebo i tělu vlastních proteinů, ale podstatný je to, že vážou ty peptidy pocházející z proteinů parazitů, krátké peptidy, a dokážou rozpoznat, prostě na tadyhletý vazbě je založeno rozpoznávání cizího. Podle toho imunitní systém prostě rozpozná, že v organismu je někdo cizí. No a to by se samozřejmě, to se parazitu moc nelíbí, když prostě má hostitel nějaký protein, který dokáže rozpoznat tu cizorodost, no tak se snaží ty peptidy se jí zbavit. Prostě nahradit peptidy, který dokáže rozpoznat ten hostitel, jinými peptidy, který prostě nedokáže. No a, ale hostitel nečeká se založenýma pacičkama a snaží se prostě mutovat tyhle ty místa, aby rozpoznal zase třeba jiný peptidy z toho parazita. Aby nahradil to, co už přestalo fungovat. Takže v těch oblastech, kde se vážou ty cizorodní peptidy, tak tam strašně moc vlastně převládají ty nesynonymní mutace nad těma synonymníma. No, je vidět, že je tam pozitivní selekce. Naproti tomu v těch místech, těch samých molekul, tam, kde se to váže třeba na membránu, těch strukturních oblastech, těch MHC proteinů, tak vidíte, že tam se to chová způsobně, že tam převládají zase naopak ty synonymy. Podobný fenomén vidíme i u organismů, i u genů, který jsou angažovaný nějak v rozmnožování, v pohlavním rozmnožování, protože tak, jak existuje neustále jako kompetice, koevoluční zápas mezi parazity a hostiteli, tak existuje neméně intenzivní zápas mezi příslušníky těch dvou pohlaví. V mnoha směrech mají protichůdný zájem. Říkali jsme si to, my jsme probírali třeba genový imprinting tu před minulou hodinu. Takže víte, že prostě samec a samice v mnoha směrech vlastně se snaží ošidit jeden druhýho a určit třeba, která spermie oplodní to vajíčko, nebo jestli oplodní nebo neoplodní a podobně. Takže zase projevuje se to navenek tím, že u těch třeba genů, které jsou exprimovaný ve varlatech, tak tam převládají mnoha z nich ty nesynonymní mutace, ta mutace nesynonymní. Tak, negativní selekce, zmiňoval jsem, to je ta, která odstraňuje to, co škodí, to, co jako se nehoduje. No a vzhledem k tomu, že proteiny už mají za sebou dlouhý období evoluce, kdy všechny možné změny už byly skoro vyzkoušené a ty, kteří byly k dobru, tak ty zůstaly, ty se prostě zafixovaly, tak je pravděpodobný, že když vznikne nějaká nová mutace, tak bude spíš škodlivá než
výhodná. Ty výhodný už se všechny osvědčily a už si je ten organismus podržel. Takže většina těch změn je škodlivá, no a díky tomu většiny genů převládá ta negativní selekce, která neustále odstraňuje ty mutace. Takže substituční rychlost většiny genů je menší než mutační rychlost, protože nejsou selekčně neutrální, ale jsou naopak škodlivé. Prostě jsou selektovaný proti. Některé geny jsou extrémně konzervativní a v podstatě se téměř nemění. I vzdálené druhy prostě mají ten gen s téměř stejnou sekvencí. Dokonce úplně stejný. Když jsou tam nějaké změny, tak jsou to samé synonymní mutace. Které geny jsou extrémně konzervativní? No, které interagují s větším počtem molekul. Jo, třeba když máme enzym, který má jenom jednu podjednotku, tak není moc konzervativní, ale když vytváří nějaký heterodimer a interaguje s XY různých regulačních faktorů ještě a má se vázat do membrány a podobně, takže prostě musí splňovat spoustu různých funkcí, tak ten bývá velmi konzervativní. Tu konzervativnost ještě můžeme odhadnout na základě toho, na základě nerovnoměrnosti ve využívání synonymních kodonů. Víte, že stejná aminokyselina může být kodovaná až třeba 6 různými kodony, přičemž každý organismus většinou má takovou jako privilegovanou sadu tRNA, tím pádem i privilegovanou sadu těch tripletů, který používá pro kódování jednotlivých aminokyselin. Takže z těch 6 možností třeba v naprosté většině případů tadyhle používá CUG, tadyhle UUG, sacharomyces, celšerichia CUG. Tohleto je extrémně, jako tenhle ten, tahle ta nerovnováha je zejména silná u těch nejvíc exprimovaných genů. No a zase jsou to ty geny, které zároveň jsou nejvíc konzervativní. No, takže i podle toho zastoupení těch jednotlivých synonymních kodonů v tom daném genu, my můžeme rozpoznat, jak moc je konzervativní, nebo jak málo je konzervativní. Takže vidíte, že ty slabě exprimované geny tady dole, tak tam ta nerovnováha je velmi malá. Jo, tady vidíte, že skoro není. Tady je jasný, že to CUA používá málo, ale ty ostatní používá skoro stejně. Zatímco v těch hodně exprimovaných genů, tak všechno jede přes ten CUG. Ono jako zřejmě to hraje, zřejmě ten důvod je, že potřebuje, aby ta exprese probíhala co největší rychlostí. A od toho privilegovaného tripletu tam má nejvíc příslušný tRNA. Takže když potřebuje, aby to opravdu frčelo, tak tam musí si ten gen sestavit z těch tripletů, který jsou privilegovaný, pro který je tam hodně tý tRNA. Tam, kde to jako nemusí moc frčet, tak tam může používat i ty vzácnější. A podle všeho to používá i k regulování genové exprese. Když prostě potřebuje, aby exprese určitého genu šla pomalu,
aby tam toho produktu nebylo moc, tak tam naopak naseká ty vzácné triplety, pro které je tam málo té RNA, a tím pádem automaticky to běží pomalu. Dáme. Taky necháme prostě ten codon adaptation index, to je nejčastěji používaný měřítko právě to, jak je tam ten nerovnoměrný codon usage. Tady je vidět, že u organismů, který vytvářejí malé populace, což je třeba tady ta endosymbiotická nebo cytobiom bakterie Buchnera, která prostě vytváří v tom svým hostiteli malé populace, tak je vystavená malý selekci, jo, převládá tam drift na selekci. A vidíte, že ten codon usage, že tam vůbec neexistuje žádná korelace u Buchnery červené tečky mezi tím indexem využití těch preferovaných kodonů genomu a tou nerovnoměrností používání kodonů. Tady to může být taky prostě třeba nerovnoměrný, ale přitom moc nepreferuje tu nejhodnější, ten nejhodnější triplet. Jo, tady prostě ta závislost není, kdežto tady tý E. coli, která vytváří velký populace a kdy sebemenší výhoda je okamžitě selekční podchycená, tak tam vidíme krásnou závislost. Tak, a co dalšího ještě selekce vidí? Dlouhodobě udržovat polymorfismus populace. Normálně jsme si říkali, že drift vyhazuje z populace neustále zejména vzácný alely. Jo, že tu a tam se dotkne frekvence té alely nule a vymizí. Takže v malé populaci se neudrží příliš velký polymorfismus. Ve velký, jo, protože tam může fungovat právě nějaká forma třeba stabilizující selekce, třeba selekce ve prospěch heterozygotů, nebo frekvenčně závislý selekce. Stačí prostě i poměrně malý selekční koeficienty, aby ve velké populaci se udržely od stejného genu třeba dvě různé alely nebo tři různé alely. Takže tohle je vlastně důvod, proč populace, velké populace jsou polymorfní. Prostě udržuje to tam ta frekvenčně závislá selekce nebo ta balancovaná selekce. Ona je to taky v podstatě frekvenčně závislá selekce, je to podmnožina. Tak, kromě selekce ovlivňuje fixaci mutací v populaci, ovlivňují evoluční tahy, mutační tah, reparační tah, molekulární tah. Probírali jsme základ v přednášce, je to zopakování. Molekulární tahy i ve srovnání se selekcí jsou většinou rychlé, ovšem týkají se přednostně třeba těch repetitivních sekvenc. Říkali jsme si, že můžou být až k synchronizovaný evoluci, ale zatím na reálném případě to popsané nebylo. Stejný znak se objeví v populaci najednou u většího počtu jedinců. No, to může, zatím může být schovaný molekulární tah. Z hlediska molekulární filogenetiky jsou znaky šířené molekulárním tahem výhodné k tomu, že dokážou nám nebo umožňují nám rozpoznat diskontinuitu genofondu. No,
zjistit hranice druhů. Pomocí studia těchto znaků, který se šíří molekulárním tahem, takže nejčastěji z repetitivních sekvencí genomů, tak můžeme zjistit, že druh, který nám připadá, že je jeden druh, všichni vypadají zhruba stejně, tak ve skutečnosti jsou to dva druhy sibling species, které jsou si strašně podobné, mají podobný způsob života, fenotypově se skoro neliší a přitom se mezi sebou nekříží. Na normálních znacích bychom to nepoznali, a když vezmeme třeba DNA takového druhu, naštěpíme ji nějakým restričním enzymem a pustíme na elektroforézu, tak tam uvidíme nějaké pruhy. To jsou pruhy, které jsou vyštěpené z repetitivních oblastí. Prostě když se tam nějaká sekvence vyskytuje třeba tisíckrát, tak prostě to najdeme na elektroforetogramu. No a když uděláme podobnost těchto vzorů, tak můžeme něco málo říct o příbuznosti, ale málo, protože právě ty repetitivní sekvence se můžou rozšířit strašně rychle, je to spíš náhoda. Takže i dva příbuzné druhy můžou mít velmi odlišný tenhle ten pattern těch repetitivních sekvencí. No, takže když si ocharakterizujeme tímhle tím způsobem třeba vrhlíky, tak zjistíme, že tam, kde jsme mysleli, že jsou dva druhy, tak jsou třeba tři druhy, to je snad tam objevějí nějaký tři velmi distinktní patterns tadyhle na tom elektroforetogramu. A většinou, když potom se zpětně podíváme na ty zvířata, z kterých ta DNA byla, tak tam najdeme i filogenetický, i teda fenotypový rozdíly. No. Že když už víme, že tahle ta část je jeden druh a tahle ta část druhý druh, tak pak většinou jsme schopni dohledat i opravdu nějaké rozdíly, které jsou i v tom fenotypu. No, ale dokud nám to nepomohla odhalit nějaká taková technika, tak jsme prostě viděli, že to variabilní jeden druh a ten sýblinský šíst, který zvířený knížence jsme nerozpoznali. Tohle je samozřejmě výhodný na tazích, že nám to dává tuhle tu možnost rozpoznat hranice genofondu. V jiných věcech je to zase výhodný z hlediska filogenetiky, protože mutační tah, vzpomeňte si, co to je, že přednostně vzniká určitý typ mutací s větší pravděpodobností, tak ten nám zase naopak může vytvořit prostě dávcí homoplází, že dva nepříbuzný druhy sdílejí určitý znaky, ale nezdílejí kvůli tomu, že mají společného předka, ale že nezávisle vznikly u jednoho i u druhého. A tohle to se špatně odhaluje a může to docela zkreslovat výsledky molekulárně filogenetických analýz. Tak, mechanismy mutačního a reparačního tahu jsme pro zopakování. Tady ten typický příklad mutačního tahu. Když máme CG u savce třeba za sebou, tak tenhle ten ostrůbek bývá často metylovaný a deaminací metylovaného cyklozinu vzniká vlastně midi. Takže tady snadno dojde v tomhle místě takovýhle mutaci. A i když máme dva nepříbuzný druhy, který tam v tom daném místě mají tady ten nukleotid, tak u nich prostě najdeme sdílen můžou nezávisle na sobě vzniknout úplně stejný mutace. Takže pak si budeme říkat, oni patří k sobě, a ono ne, oni prostě tam může se jednat o homoplázii. No a reparační tah, to je zase v oblasti, kde k
té deaminaci dochází třeba málo kdy, tak tam, když je vedle sebe T a D, a tadyhle tohle A zmutuje na D, tak tady se to nějak, tady ten reparační aparát buňky přijde na to, že je tady něco špatně, tak si říká, aha, to je tenhle ten případ, a opraví, automaticky opraví vždycky T na C, místo aby prostě to jednou udělal tak a po druhý ona. Vždycky systematicky se to tak snaží udělat. No ale pak je v tom místě opravdu tohle nedocházelo k té deaminaci a byla to normální nějaká jiná substituce, ke které došlo třeba v průběhu replikace nějaký chybě, tak tady vzniká chyba. No, tak to je ten reparační. Mutaci hnězdus to teď necháme. Tak, ty tahy obrovským způsobem ovlivňují evoluci genomu. Prostě když studujeme nějaký genom, ať už třeba vznik izochor, to jsou ty oblasti, kde se střídají teplokrevné organiky samců a tahů se tam střídají úseky, kde převládají VC páry a úseky, kde převládají AT páry, tak to nejpravděpodobnější vysvětlení, které bychom nejdřív prostě měli se pokusit vyvrátit nebo začít první testovat, je to, že se jedná o výsledek nějakého mutačního tahu. No, ne, že je to selekčně výhodný, ale že tam funguje nějaký mutační tah. Protože většina těch změn na úrovni celého genomu má původ právě v nějakých těchto tazích. Podobně, když studujeme třeba genetickou komplexitu, proč mají některé organismy velikánské genomy, jiné organismy malinký genomy, tak zase neuvažovat o tom, že jsme zajetí toho darwinistického uvažování, takže většinou si řekneme, proč to je výhodný. Jak je to výhodný pro tady tu skupinu organismu, že mají tak velký genom? Tak ne, téměř jistě bude odpověď ležet v oblasti evolučních tahů, mutačního tahu, reparačního tahu a tak. Prostě zrovna u některých organismů převládají inzerce, tím pádem bude mít velikánský genom, u jiného převládají delece a bude mít malinkatý. Tadyhle je to vysvětlení, jak můžou vznikat molekula tím mutačním tahem a reparačním tahem izochory. Tam, kde převládají v úsecích, kde je už hodně GC párů, tak tam je málo deaminace, deaminací, protože deaminace vznikají v DNA, která je zrovna v tu chvíli v jednořečistový podob formě, tak především tam může dojít k deaminaci. No a když je někde hodně GC párů, tak to bude pořád držet pohromadě, jsou tam ty tři podíkové mostky a díky tomu tam málo kdy bude docházet k deaminaci a málo kdy se tam bude C měnit na T. Chudák reparační aparát si bude myslet, že se to tam děje častěji a díky tomu to vždycky opraví špatně a přidá tam další G nebo GC pár. Změní AT pár na GC pár. Takže v tom daném místě ještě s menší pravděpodobností tím pádem bude docházet k deaminaci a zase se zvětší pravděpodobnost, že se tam přibudou časem nějaký další GC páry. Naopak v místech, kde je hodně AT párů, tak tam mnohem častěji bude ta DNA v té rozvolněné podobě a mnohem častěji tam bude docházet k deaminaci, než očekává ten reparační aparát. Nedokáže kompenzovat tady ten
tenhle ten nadbytek změn toho GC na AT, no a přibudou tam tím pádem další AT. A o to častěji tam bude docházet k rozvolnění té dvouřetězcové struktury na tu jednořetězcovou. O to častěji tam bude docházet k deaminaci a o to častěji tam chybně prostě přibudou další AT páry. Takže opět cyklus pozitivní zpětní vazby, který bude víc k tomu, že v určitých místech, kde náhodně původně o trošku převládaly GC páry, tak se tam nahrne spousta dalších GC párů časem. A v místech, kde zas náhodně původně bylo málo GC párů, tak oni o to víc jako budou. Jsem to určitě řekl opačně, ale když si to přebereme. Paradox genetické komplexity, spousta lidí si lámá hlavu, proč třeba některý živočichové mají o dva řády víc DNA než jiný živočichové, prostě ještě víc se to lišilo. Přitom jako docela příbuzný, že jo, podobně komplexní těla a podobně, člověk by si myslel, budou potřebovat zhruba stejně genů a oni se lišejí o dva řády množství DNA. A zase nejpravděpodobnější vysvětlení je, že ne, že by to potřebovali, ne, že by se jim to nějak hodilo, ale prostě to všechno to řídí ten mutační tah. Když někde častěji vznikají jelence, bude se zmenšovat, když častěji budou vznikat inzerce, bude se ten genom zmenšovat. Tak, molekulární tak, to jsou ty mechanismy molekulárního tahu. Nebudu si já se opakovat, možná, že je tady všechny promítnu jenom pro připomenutí, že samozřejmě hezky se to zkouší. Spíš, jo, takže prototyp, tu musíte znát všichni genovou konverzi, to znamená, že se úsek z jednoho dvouřetězce vlastně dostane k tomu druhému dvouřetězci a tady se to opraví podle té druhé části, pak se to vrátí zpátky a najednou tadyhle máme čtyři kopie tady toho šedivého, místo toho, aby jsme tady měli dvě kopie šedivého a dvě kopie šedivého. Opravilo se to podle master sekvence. Nelegitimní rekombinace zase může, ta hraje roli třeba i při zmnožování repetitivní DNA. Sklouznutí templátů, něco trošku podobného, když tady máme už nějaký takovýhle satelit, tak když se nám to takhle proklouzne a tady se nám to dosyntetizuje, tak najednou máme molekulu, kde se zmnožila ta repetitivní sekvence, máme ji tady víckrát. No a sklouznutí DNA polymerázy, něco podobného, to se ale tadyhle tím mechanismem většinou dokází spíš prodlužování nějakých jednoduchých jako motivů, nějaký satelitní DNA. Podstatný na tom, nebo důležitý na tom je jako molekulární filogenetikům se to hodí, když studují třeba nějaký genealogický vztahy, když se jim jedinci vlastně v rámci rodiny už i liší, protože k tomuhle dochází často. Smutný je to v okamžiku, kdy teda se jedná o nějaký úsek, který vyvolává nějakou vlastně vývojovou poruchu. To je dost celá častý, že když se prodlouží příliš moc takovejhle úsek, tak vznikne nějaká genetická porucha,
velmi často i velice vážný onemocnění. A sice se o to pak postará selekce, takže jako populaci to tak nevadí, ale tomu dotyčnímu pacientovi velmi často ano. Tyhle těch nemocí známe už dneska vlastně asi desítky, možná víc. Kdy teda opravdu za to může tadyhle to automatické prodlužování určitýho takovéhohle satelitního úseku. Dokud tam dotyčně má nějak 15 těch dinukleotidů, tak je to prima. Když už jich má 30, tak je to špatný, protože stačí tu a tam u potomku to přeběhne přes 35 a pak se to rozběhne a najednou jich je tam třeba 200. Je nad určitou hranici, už se to začne prodlužovat strašlivou rychlostí a je z toho ta vážná choroba. Retrotranspozice opět jeden z mechanismů, jak se může zmnožovat určitá repetitivní sekvence genomu. Necháme a znova zopakuju, pro molekulární taxonomii je to výborný, protože nám to umožňuje rozpoznat hranice genofondů. Stačí, když pár generací se ty dvě populace nebudou párnout, tak 10, 30 generací se nebudou mezi sebou rozmnožovat a nejspíš už se diferencují nějaký ty repetitivní DNA. Prostě tam se to střídá velmi často. Tady ten mechanismus taky uznáte. Prostě každou chvíli se v populaci fixuje nějaká nová varianta té repetitivní sekvence. Fixuje se rychle, takže v té populaci polymorfní je to jenom krátkou dobu. Ale když máme dvě populace, které jsou od sebe oddělené, ať už nějakou vnější reprodukční bariérou nebo vnitřní, že se prostě nerozmnožují mezi sebou, tak v každý z nich se postupně bude fixovat jiná varianta té repetitivní struktury, takže se budou od sebe už lišit. Takže poznáme, že tam je nějaká reprodukční bariéra. Děláme vysvětlenou přestávku.